Takže nazdárek lidi, my si teď ukážeme letět s DJI dronem Avatar a poletíme na normal mod, na sport a ukážeme si nějaký průlety věcma a také tím manuálem možná. Tak letíme. Tohle je normální mod a teď vlastně poletíme takhle kolem švestek. A teď jsem narazil. Teď poletíme na louku naší, kde máme traktory a tam si ukážu manuál. Ta sport. Dejte mi chvilku, já si jenom tohle zapnu sport. Tak a už je zaplay. Tady poletíme kolem kraviček. A telátka. A pokroužím to tady. A tady vlastně máme dřevo. No a tamhle máme stroje a halu na balíky. A bagr. A tady skáčeme s motorkama. Tady na tom kopečku. Takže to no a mám z toho hezkou fotku. A teď si můžeme ukázat manuál. A pokud bude 1000 lajků, tak v příštím videu si ukážeme nějaký přemety. A teď vlastně letím na manuál kolem naší tý. A teď se mi sekl obraz, takže jsem si tam musel dát vlastně jsem si tam musel dát sport mod. A já zase přepnu na manuál. Už se mi tam zase sekl obraz. Teď jsem se lízl země. A teď jdu letět zase k nám. A přepnul jsem si na sporta.
takže zase příště. Tak ahoj.